Tak jedem. Ty vole, brzdit levou ještě přední kolo, to úplně nebude asi tak nejlepší. Ty krávo, to je zabudký. Zastavím a přehodím to do druhý. Tohle je děs, ty vole, to nejde uřídit. Krásu. Oh, that's a good idea. Cycle. Yay. Go baby, go baby. Go. Hi. Krásno. Největší překážka jsou lidi. To je slušný náklon. Ты его стачи.